Máme čtvrtek ráno, balíme to tady v Sarajevu. Budeme vyjíždět směr, pojedeme na Vysoko, ještě se podívat na pyramidy, máme po cestě. Protože ráno pršelo, tak se trošku bojím, aby neklouzaly cesty, takže kousek pojedeme po dálnici a pak uvidíme, jestli si jedeme z dálnice, pojedeme nějak jinak. Dneska to máme nějaký 275 km, ale cesta by měla být snažší. Aha, my nemáme helmy, nechali jsme je na pokoji, takže jenom naskočíš ještě pro helmy a vyrážíme. Uvidíme, jestli pojedeme teďka okolo olympijského stadionu, včera jsme to nestihli, byl šilný provoz. Takže uvidíme. No. Motorka byla zamknutá tady za bránou, včerejší Sarajevo, fantasticky krásný, něco jako Mostar, zase jiný trošku, líbí se nám to. Tady je ten kostel nebo katedrála sezadu a to samozřejmě vždycky cizí město, takový oříšek na té motorce těžké. A tak jedem pomalu a dneska ten provoz se mě zdá být mírnější než včera odpoledne. A tady běžný cizinecký ruch. Máme 4 na 10 a teplota je nějakých 20 stupňů. A tady je ta tržnice, to byla včera zavřená. No, vidíš, tady jsme mohli koupit rybu. Paní se nám omlouvala, co se týče vody, že to normálně ta voda teče, ale že včera byl nějaký problém v celém městě s vodou. Prý, takže... Proto netekla ráno, už teda normálně tekla, tak jsme se mohli osprchovat a nejak včera pět lahví. Improvizovaně, ale my si vždycky nějakým způsobem poradíme. A tady by měla být věčná vatra, tady by měl hořet ten oheň. Takže já už to tady nějakým způsobem znám. A projíždíme Sarajevo. Je zamračeno. Ráno pršelo, tak jsme se báli, že bude pršet celou dobu. Ale přestalo, což je super. Jako. Takže jedeme směr Vysoko. Kousek po dálnici by to mělo být. A třeba potkáme zase pana Samira Osmanoviče. Do pyramid nepůjdeme, už jsme tam jednou byli, ale chceme to vidět, co oni tam udělali takhle jakoby novýho, když je to po cestě, v podstatě asi 30 km. Tak a teďka bychom měli projíždět okolo olympijského stadionu, který by měl být tady asi před náma, tam ten stožár, to asi je ono. Takže jsou tady olympijské kruhy a já se musím dívat před sebe teda, no, takže jedeme rovně. A toto by měl být starý olympijský stadion z roku 84, jak se tady konala olympiáda v Jugoslávii. Je to samozřejmě předělaný na normální stadion, kde tady konají normální věci. Co se týče bobové dráhy a tady těch věcí, protože to byla zimní olympiáda, ty sportoviště, ty jsou schátraly a jsou asi na opačné straně Sarajeva. Vzhledem k tomu, že pršelo, tak se nám tam moc nechce. Tak najeli jsme na dálnici a hned je tady zúžení do jednoho pruhu, ale jinak dálnice pěkná, jede se 80, což nám stačí, protože pojedeme po dálnici nějakých 14 km do Vysoka a jsme zvědaví, jak to tam bude vypadat, jestli se tam něco za ty 4 roky, co jsme tam byli naposledy, nebo 3 roky asi, co jsme byli naposledy na pyramidách, změnilo, jestli už to nějak ještě víc odkryli ty pyramidy. Jo, byli jsme minule vevnitř a jsme šli z části jakoby nahoru na pyramidu Slunce. Takže uvidíme, jak to tam bude teďka vypadat a jak moc turisticky aktuálně v září to je. A počasí je takové pošmourno, ale hlavně, že neprší. A cesta ubíhá dobře. Kochačkovský. Tak přijíždíme do Vysoka, jsme ve městě. Tady máme Vysoko a tahle velká kopec, tenhle velký kopec, Rávne, no, Kodál, no, tenhle velký kopec je pyramida. Ten pozor na psa.
přijíždíme tady do labirintu k pyramidám Rávne a tunel Rávne nahoru. Park Rávne, ano, a tady jsme byli, to si pamatujeme, Rávne 2. Tady je vstup do bosenských pyramid. Parking nahoru. Dobrodošlý parking. Komplex Rávne. Chceš vidět nahoru? Takže jsme přijeli tady do labirintu Rávne, ale musíme někde zaparkovat, takže to se vrátíme a zaparkujeme z druhé strany. No. Tak jsme přijeli k pyramidám a stalo se nám malý karambol. Položili jsme motorku na bok a vlastně úplně na místě. Prostě jak je těžká, tak se položila, ale vůbec se jí nic nestalo. Vůbec ničeho, tady vpředu se to nedotklo, ani řidítek. Jediný co, tak tady se promáčkl trochu kufr. Tady je to ten plast trošku škrklej a jenom tady v té přední části. Takže za mě dobrý, jako ty kufry mají co do sebe a strašně pomáhají. Necháme to tady a půjdeme se prodívat tady k pyramidám. Už to od minulého. Ano, skřípli jsme si nohy, pomalu jsme to pokládali, ale ono, jak to bylo strašně těžký, tak to spadlo. Od minulé návštěvy tady vybudovali další a další stánky, samozřejmě dneska těch lidí tady není mnoho. Ale tam vlastně horní parkoviště, kde jsme jeli, kvůli tomu jsme spadli, kde jsme spadli tady. Budeme se podívat, jak to tady vypadá. A tady vlastně je vstup do pyramid. Velkom, dobro došlo. Tady vlastně chodí na prohlídky, ale dneska na prohlídku nepůjdeme, ne? Prodávají různou vodu, léčivou, super z pyramidy. Magnetku. Máme odsaď magnetku? Nemáme, že? Takže vyber nějakou magnetku. Aha. Tady je vstup do pyramidy, čekají lidi na prohlídku. Sami Rosmanovič, není tady? Nejsem sigurná, čel sad být tu, možná kasný. Chody pro holky, pro kluky a pro mimozemšťany, takže můžeš jít na záchod. Díky pyramidám vlastně tady v tom vysoku se zvedl samozřejmě turistický ruch. Takže tady se vybudovali takový všelijaký stánečky se suvenýrama. A je to nějakých 30 km od Sarajeva. A po cestě jsme našli i stánek s českou vlajkou. Že Samir Rosmanovič dělá samozřejmě přednášky v České republice, takže to má asi nějakou spojitost s tím. Koupili jsme magnetku a dostali jsme krystaly z pyramidy. Jinak všichni prodávají pyramidy, že když se přes ní podíváte, tak uvidíte energii okolo toho konkrétního člověka. Takže potom se tady ještě projít. A tady jsme přišli k parku Rávno 2. Od posledka. Tady dostavili nějaké antické sloupy. A je to takovej... Asi tady dělají nějaký akce. No, posunuli se zase dál, samozřejmě za 3 roky. Nesmí si tady grilovat, pít alkohol a řvat. Díváme se, co tady dál je.
Tady je nějaká jako stezka po pyramidách. A spoustu těch stánkařů, co tam prodávají, tak mají zázračné pyramidy. Mají tady různé ubytování na pyramidách. Takže tady člověk musí být úplně mega zdravý. Mrtvo, že? Pár lidí. Tady bylo, vidíte, prázdnina. Tak jsme to tady prošli a sjedeme do Vysoka, dáme si tam něco na jídlo, nějaké občerstvení. Pak budeme pokračovat v cestě na Gradišku. Jsme tady zastavili v místní burkárně na burek. Čerstvej, masovej, teď to vytáhli z pece. Dobré. Nikdo tady nebyl. A najednou přijde třeba 15 lidí. Takové malé občevtíky tady. Ve Vysoku. Občerstvení a pokračujeme v cestě. Zase najdeme kousek na dálnici a potom pojedeme mimo. Protože tam skončí ta dálnice, takže... Ale přece budou nějaké 3 hodiny cesty. Tím, že ještě budeme zastavovat a musíme natankovat. Pod mrakem. Takže když pojedete do Vysoka, stavte se tady v téhle. Jak se to jmenuje? Burkárna? Burger Grožnica. Super cený a perfektně to chutná, je to čerstvý. Tak jsme se vymotali z Vysoka, pokračujeme tady přesun kousek zase po dálnici, aby ta cesta ubíhala rychleji. Je tak zataženo, ale neprší, takže je to dobré. Budeme muset stejně za chvilku někde zastavit a vzít benzín. A cena benzínu tady vychází přepočtu nějaký euro 10, takže asi nejlacinější, kde jsme projížděli. Všude jinde to vychází 34 korun a tady to máme na nějakých, já nevím, 28 korun, 29. Takže perfektní. Tak jsme tady našli tajemství ocelového města. Úplně brutální fabriku nějakou. Sjíždíme z dálnice, protože už stejně končí. Platíme cestarinu a musíme natankovat někde benzín. Máme si kávu po cestě. Ilonka usíná, Ilonka usíná. Ale spadla. Motorky. To těžký. Tak tady jdeme po vedlejškách, podél nějaké řeky a v každém městečku nebo vesnici stojí minimálně jedna mešita. Nebo dvě. My se tady zase dostali do nějaké šílené kolony, chvíli jsme stáli. Cesta vyfrézovaná v jednom směru, pouštějí to tady kivadlově. Tvořijou se šílené kolony. Pokračujeme v jízdě. Čekal jsem to hezčí tu Bosnu, protože jsme vždycky jezdili jinou cestou. Teďka zatím jedem takovou hodně, že jsou tady sami stavebniny a tak. A furt se pracuje, furt stavují nové cesty, takže je to všechno rozbitý. Že jinak my jezdíme Bajna Luka, Jajce a Bogonio. A zase zkoušíme aspoň novou, jinou cestu. Nové poznání. No a teď už se to trochu rozjíždí, takže můžeme švihat dál. Jsme tady zastavili na jednom takovým motoristu. Vypadá to zajímavě, dáváme si kávu. Musíme si probrat své nějací unavení. Postačně kusy. Je 30 stupňů, ale pod mrakem. Zítra bude asi celý den pršet. Třeba ne. Ale asi ne. Samý policajt. Cesta měla být dneska krátká, ale zatím se to nějakým způsobem táhne. Je docela hustý provoz. To je nějaký šílený hlavní tát asi. Tak jsme se občerstvili kávou a energetiákem. A hned jsme na kopnutí.
a frčíme a najednou jsme zase najeli na dálnici, aniž bych to věděl, že tady bude zase dálnice, protože už jsem nedoufal, že v téhle oblasti existují vůbec dálnice, takže jsem tu navigaci nějakým způsobem nestudoval, ale najeli jsme zase na dálnici. Takže v podstatě přesun je docela takový nudný. A takže pokaždé to nevyjde tak, jak si to člověk jakoby naplánuje, že ta cesta bude nějaká zábavná. Já jsem očekával od dnešní cesty víc jakoby průjezdem takovým kaňonem nebo tak, což se konalo v podstatě včera, když jsme jeli z Černé hory do Bosny. To bylo fantastický, neskutečný. A dneska je to obyčejná krajina, nuda v podstatě do jisté míry. Hodně silný provoz, teď tady na dálnici samozřejmě nikdo, ale jinak sami kamiony a občas nějaká kolona přes semafor nebo chlapíky, co to pouštějí z jedné strany na druhou. Jo, takže teď máme nějaký 60-kilometrový přejezd tady po dálnici. A potom by to snad mohlo být zase jakoby normálně, ale čekal jsem to trošku jinak, no co se dá dělat. Frčíme, furt je tady dálnice, to už jsme mysleli, že z dálnice sjedeme, ale pravděpodobně pojedeme dálnici až na hranice a začíná nám pršet, takže jinou alternativní trasu volit určitě nebudeme. A akorát přemýšlíme, jestli se obléct do nepromoků, anebo ne, protože je to taková ta, že prší jenom trošku. Takže zatím jenom lehce poprchá. Takže frčíme. Zatím se oblíkat nebudem, ale snad se nám to nevymstí. Máme před sebou nějakých 24 km nebo 28 do cíle, tak mohli bychom to dojet. Že dešti jsme úspěšně asi ujeli, to byla jenom taková přehánečka. A teď jsme tady na konci dálnice, budeme sjíždět na Gradišku 1,7 km. Zaplatíme cestarinu a teďka poslední pár kilometrů začalo šíleně foukat. Dnešní cesta není taková zábavná, jak jsme si představovali, ale pokaždé se to nevydaří, takže takhle to musíme brát. Uvidíme, jak to bude vypadat v Gradišce. Nic extra od toho nečekáme, tak nás to může jenom mile překvapit. Takže už teď jedeme po normální cestě a fouká vítr. A tady už jsou nějaké vesničky. Jako počasí se úplně zhoršilo od včerejška. Je to takový škaredý. Ale je 30 stupňů. Ale my, že aspoň neprší a dojedeme do cíle bez deště. Tady hodně věcí je psaný, tady zrovna ne, ale po cestě i na dálnici normálně v azbuce nebo v té cyrilici. Což je jako překvapující na to, že to byla supermoderní nová dálnice. Tak tam byly takový ty návěstidla, co určují tu rychlost a dávají takový ty dopravní informace, tak to bylo jenom azbukou. No teď už jedeme tady normálně. A toto je cesta k hranicím, tak snad nebudeme stát tady v nějaké koloně, protože jedeme do města, do Gradišky, která je přímo na hranicích. Takže za chviličku tam budem. Takže jsme dojeli vlastně na naše ubytování poslední v Gradišce. Mám tady takový apartmánový dům na chodbě akvárium, schodiště. A tady je náš apartmán pro dnešní a poslední noc na naší motocestě. Ilonka. Tady máme chodbu ze skříní, kufry, obývací část, z televizí a obývák takový, jídelní stůl, kuchyňská linka se sklokeramickou deskou, lednička, v podstatě rychlovaná konvice je dole schovaná. Tady je přístup k akváriu na chodbě. A tady máme ložnici.
a v poslední části je koupelna. Nejde otevřít úplně dveře, tam je umyvadlo, ale to vlastně není takový problém. Záchod, sprcha, všechno působí čistě v rámci možností. Dobrý je to. Hodnocení na Bookingu zase nějakých, kolik tam bylo? 9,9? Ano, 9,9. Akorát nemáme už peníze, musíme jít do města vybrat nějaký peníze, protože se nedá platit tady kartou. Takže vybereme z bankomatu a zaplatíme to tím. Cena apartmánu je 37,12 nebo 37,20 euro. 75 marek. Takže máme sprchu a půjdeme do města. Děkujeme se, do města, už jsme se vyladili a motorku máme zaparkovanou tady takovýmhle zvláštním způsobem. Na takové prapodivné ulici, tak snad do rána tady přežije. A toto je zadní část ulice. A ta přední část vlastně vede přímo k hraničnímu přechodu tam tím směrem. Takže jdeme tam. Musíme vybrat peníze, aby jsme mohli zaplatit ubytování. Rozkoumáme okolí tady toho městečka Gradiška. Teď bylo jedno město, teď je to napůl rozdělený na bosenskou část a chorvatskou rozdělený řekou. Jak se řeka jmenuje, nevíme. Jak se jmenuje říká? Nevíme. Sáva to bude. Tady je hodně věcí řeka. Hodně řek se tady jmenuje Sáva. Takže... To dneska nemyslí po té cestě. Tady se jdeme podívat, tady je kostelík takový pěkný. A někde tady musí být bankomat, takže jdeme vybrat bankomatu. Tak vybrali jsme peníze, jdeme zaplatit ubytko. A pak teprve půjdeme si dát něco na jídlo, případně ještě nějaký suvenýr koupit. Uvidíme, co tady vůbec je nebo není. Podíváme se na hranice, kam teda pojedeme. A hranice jsou vlastně přímo na té naší ulici. Vyjedeme, to budeme jít na hranici. A ještě než půjdeme zaplatit, tak se půjdeme do kostela. Takže takový pěkný kostelík. Jsme se pomodli, jak krásně dojeli. Zde nás čeká náročná cesta, nějakých 600 km, 7,5 hodiny, všelijakýma klikaticema, takže tady mají takový barevný. A i záchody tady mají. Takový kostelíček. Nevím, jestli se dá podívat dovnitř. Má zlatý střechy, tady to není vidět věc. Takový věc je pravoslavný nebo normální. Taková hezká památka tady v tomhle městě. Tady jsme se zeptali, jestli můžeme jít do kapličky a mají tady takový speciální nerezový fochy. Taky digestoře na odsávání toho, na zapalují tady svíčky, takže velice zajímavý. Takže prošli jsme i hlavní místnost kostelů, ale tam se nesmí fotit, takže jsme to nevyfotili, je to pravoslavný kostel. Vypadá to pěkně, všechny obrazy jsou ve zlatě vevnitř. Když si to najdete na internetu, koho to zajímá, my se jdeme podívat dál. Přes tyhle hranice zítra pojedeme, tak snad nebude žádný provoz a přeprojedeme to raz dva. Tak přicházíme do centra města. Mají tady i semafor, takže... A for je v tom, že vlastně na tém plotě hraniční přechod je tady. A toto už vlastně je zóna, kdy se opouští Bosna. A na druhém straně mostu je vlastně Chorvatsko. Takže ty jsme v nějaké hlavní té. Hlavní třídě tady místní. Projdeme tady. Projdeme to tady. Podíváme se, co tady všechno mají. Teď jsme přišli k nějaké fontáně. Blížíme se k řece.
takový jako parčík. Jsme asi jediní turisti ve městě, si myslím. Jo, přišli jsme k řece, která rozděluje Bosnu a Hercegovinu od Chorvatska. A teď večer, kolik je hodin? 6 pryč a furt je tady kolona, která vede na chorvatskou stranu. Kolona kamionů a aut. Tady to přes ten most budeme muset ráno projet. To nějak dáme na motorce, to předjedem všechno. Byla legrace ještě. Tady je kulturní centrum Gradiška a náměstí, kde se asi konají nějaký trhy. Ale protože je večer, už žádný trhy nejsou. Nákupní centrum. A je to takový lidu prázdný. Tady moc turistů asi nejezdí. Kde líbí? Pohoda, klíde. Jde se po nějaké té restaurace. Půjdeme si dát něco místního na jídlo. Tak jsme se najedli tady v pekárně, dali jsme si 3 pici, 3 klinky a takovou si piškotovou jablečnou buchtu. A jdeme naproti do kavárny na kávu. Víme, co se tady děje. Jdeme k blikajdi policajti. Tak objednali jsme si kávu, mají jenom preso, nemají bosenskou, to nevadí. A máme tady takový výhled na policajty, kteří tady šéfují kamiony, takže jsme přímo na hranicích. Hraniční přechod a ostatní partia policajtů šla tam do té protější restaurace čekat, až jim začne směrovat.